Dobrý den, v dnešním videu se budeme zabývat třemi trochu tajemnými elementy ve feedu pro Google nákupy. A sice elementem GMPN, GGTIN a GIDENTIFIER exist. První dva zmíněné slouží k unikátní identifikaci vašeho zboží. Element GGTIN je v podstatě čárový kód zboží a element GMPN má obsahovat výrobní číslo, které slouží k odlišení ostatních výrobků v sortimentu výrobce. Oba dva elementy pak mohou zákazníkům sloužit k cílenému vyhledávání. Co ale v případě, kdy vaše zboží ani jeden z těchto identifikátorů nemá, například pokud jde o ruční výrobu. V takovou chvíli je nutné zapojit třetí zmíněný element g exist, a naplnit ho prodané zboží s hodnotou false. A jak postupovat si ukážeme právě v tomto videu. Začneme vytvořením výběru produktů, které požadované označení v elementech neuvádí. V rozšířeném rozhraní proto nastavíme, že jsou hodnoty obou elementů, proto spojka End prázdné. Výběr si uložíme. V dalším kroku potřebujeme zkontrolovat, zda náš feed obsahuje element G Identifier exists. To uděláme na kartě Elementy. Pokud ho ve feedu nevidíme, snadno ho vytvoříme spolu s proměnou v pravé části stránky. Posledním krokem je pak vytvoření pravidla, které pro vytvořený výběr přepíše hodnotu v elementu G Identifier exist, na False. Pravidlo uložíme, necháme aplikovat a v případě, že chceme urychlit přenos dat do zbožového vyhledávače, necháme také přegenerovat feed. To je pro dnešek všechno. Pokud by vám něco nebylo jasné, můžete si přečíst článek na našem blogu, který danou problematiku také popisuje, anebo se ozvěte přímo na technickou podporu Mergáda.